Pedro, Pedro anche Luca, ma mamma si sta venuta tu da nascere, Franca. Sta venuta, sta venuta. Microphone. Si sta venuta. Mhm. Devi essere anche Luca al camp. Ma sa smorfai. Ja, dobra Marino. No, mi flash na heaven do. To je nic, jedno. Proč nevede? Si, CB, jdeš na mě na hlavu. To si děláš, protože mě vyspravuje. Nice, ještě dva. Mpm. Ještě jdem sajtu. Prostě nějakým sajtu, default. My se dodžovali, ty kokot. Mám rýman dva asisty. Ten ghost tam. Nic. Nic před B. Je tam, vlevo. Minus. Mám s tím zbraně, minus. Počkej, počkej, přebím. Spike planted. Já pojádám ten. Tady jdeme. One enemy remaining. A, ty mi čurác, já se já. Dupou. Tak mi dej hlavu, ty čuráku černý, retardovaný piču. Půl, mám. Pešle ti nahoru. Myslím si, že tam je virus. To asi na nohy nějaké. Sorry, my bad. To vole. Máš nějaký vole svislý kabel do piči. Jsi tlustej, vole. Pešnou si, že to opraví. Ne, to jsi nesel. Kdo mám díku, kurve. Nevidím. Jdem, na to spolu ten. Get out of my way! To je nějaký problémky, máš skoncem. Kde jsou? Je to B. Je to Bčka, no. Ty píčo, ona to volkuje od spawnu, mě zle. Jako jsem se po celou dobu hra na to rampu, otrčil jsem se do venty a... Jo, sorry. This is a nice spot. A kurva. Mně se to nevím. Už si po rychlý bečkách se poblevu zase. To zase najdu, jo. A to je kuřem teraz. B, bez stepy. Je tady ty B, no. Foolish. Víc, cancer. Není to bejtíček? Ne, vím. Jako byl tam dva ještě, no, ale možná to je bejtíček. Jako se stal bral předtím. Dopou to furt ty svině. Cypher a Killjoy jsou tu ještě. 30 kámo, nech mě bejt. Jmenu s padema. To je cringe, ty vole. Jestli ta omen půjde zpátky na behem, tak malý penis. Spike planted. Ty máš ještě menší. Eglo tady bude schválně stát, vole. Jo, to je ten frér, no. Mít klasika, tak ho mám. Mám tam? Bude na portfolio, hevnu. Cage triggered. Ty zmrdě, jasně baitnul, vole. Ah, this is a nice spot. Na sraně, Alexi. That goes there. Get out of my way. Tak asi ne. Co je? Jen to marky na mě. Nějakou kamatě. Je to B, je tu ta jetka. Minus. Minus ta ultina. Ne, to je on. Může být pod hevnem možná, v tom smoku může být týpek. Mět jeden. Bomba. 30 minus kill, že? Nemám gunem, jsem jeden. Jenom jeden side. Jeden nás pushuje podle mě. Nebo zůstal na hevnu. To se bude někdy schovat, to má to bečka, to nebude hra. Já vyběhnu, čo? Blinding! One enemy remaining. You should run. Backside. Píkně jsem, jsem hovno. Flash. Musíš. Pěkně. FD si to. Pod hevnem, CT svou. CT a...
Je v na tej bombě. Pošel. 80 full blind ma zabil. Min 80. Nice. Ten ty běh na kamu dva, ne, dva na kolik, dva na šest, tady takový staračky, ty vole, já se posl. Minus kultureta, kamera. Pojďte mi tady, už musíme rychle, borci. Je tady spolu. Pro vás? Já flušu zase. Pošu zaj celý? Já ještě. Minus, je minus, je minus. Minus, minus. Heaven. Podevnem, podevnem. Podevnem a sajt. Počkej, flušnuj. Posledním podevnem. Kamo, kde to střídat? Last player standing. Zrice má do mě. Pěkně se sel. Ale ty kdo zapresujem. Dostem. Oba heaven, čeky. Jo, jo. Já úplně asi čekat nemůžu. One enemy remaining. Dobrá, taky tam někde. Čeká tebe asi. No to. Dobrý už, no. Ten nám je moc dobrý už. Joke's over! No. Co pušuje ta svině? Aha. On mi prostě dá hlavu, kamo je mám za 120, já jsem mi podrubem, kamo. Flash o Mandias, tady nějaký. To hru normálně. No, Spectre, no, Spectre, vole. Jo, jo, jo. Můj fouknout do smoučku, vole. To je demáčko, tam je třech dembečku, teda mid, co tam je třech dembečku a on prostě tohle prostě píkuje. Tak si děláš píču, že jo? Může mít už? Fáze smoke? Kam chcete? Je tam, je tam, je tam. Půjčím se. A ty sračka. Co ty clear? Ještě nahoře. Vyčuji nahoře. Ještě jeden na hevnu. Insane. Elbow. I know exactly. One enemy remaining. Asi rampa, asi rampa kam. Je snad, ano, pěvču. Heaven. Last player standing. Kámo, tak ten Phoenix co čouknul. Kamo, já už nemůžu fakt jako to je insane, já jsem každý kloku sračku, ty vole. Kamo, rampa. Ještě jeden heaven? A jeden rampa. Heaven a rampa. To smoku byl teďko. Ten je best, ty kokot. Píčo, jsi to netrefil, to je strašný. Pome. Nice. One enemy remaining. Striveno. To je vyrát takovou. Co to je Vajra? Utělis. Utěl do sajtu, Alis. Gdy? Zdravý běh. Nice. Pěkně. Ale bylo to moc na jako spolu, ale level plate. Za poslední dvě kola 7 kg. Jde do píči. Mrdám vás.